Ahojte, tady Jenny a dneska vám chci ukázat jednu panenku. Chci ale k tomu mít správný vibe. Takže jdeme udělat z tohohle ksichtíku něco, co se bude podobat jí. Stitched in style Frankie Stein. Takže máme tady tuhletu Frankie Stein, která je naprosto, naprosto gorgeous. Tahle panenka se řadí k první generaci, i když je to novinka, je to sběratelská panenka, kterou jsem se strašně přála, ale prostě neumím objednávat z Amazonu. A prostě kdyby mi to vesmír chtěl dát, ona se začala prodávat v dráčiku. Na tohle mě upozornila jedna z mých sledujících, za což děkuju, a i hned jsem si tam pro ní jela. Objednala jsem si ji nejdřív na stránkách, ale říkala jsem si 5 dní, blbý Vánoce, jedu se kouknu do dráčiku a byla tam a úplně takhle přijdu do dráčiku, prohlížím a nejenom a jdu k pokladně a pokladně ještě, no ta je krásná, já jsem pro ní jela. Takže prostě dostali u nás v dráčiku jeden kus a ten mám já. Takže pokud chcete, jsou na stránkách, anebo můžete mít taky štěstí u vás v dráčiku, když tak mi dejte vědět, pokud ji taky máte, nebo mi dejte vědět, jestli jste si ji objednali z Amazonu, nebo ji máte odinut. Stojí s pohádkovou kartičkou asi něco kolem 1700, ale co jsem zjistila je, že moje banka teď má minus 20%, když nakoupíš něco v hračkárně a máš zaplo odměnu, což já neměla, takže jsem byla, když jsem to zjistila, úplně... Ale nevadí, tahle Frankie je naprosto dokonalá. Podívejte se prostě na ty šaty, prostě ona má všude prostě ty svoje klasické vzory, prostě ty čtverečky a tak, prostě tenhle ten vzor. A všude má prostě stříbrný švy, má stříbrný boty, má stříbrný prostě doplňky, všechno. Jak vidíte, i ten rukáv je prostě jak sešitej. Já si prohlížím takhle její boty, protože vidím, že ona i podpatek má jako černou jehlu. Vidíte, tady z ní visí nůžky. Má takhle čelenku, na který jsou snad pletací jehlice. Tady má prostě svírací spony. A je naprosto dokonalá. A když se podíváte na ten její make-up, tak to je vlastně něco, co já bych dneska chtěla zkusit napodobit. Nebudu se patlat zeleně, to ne, spíš jenom to chci mít tak lehce inspirovaný touhle panenkou. Takže si uděláme modrý stíny, takhle stříbrnou pusu. A uvidíme, jak se nám to povede. Panenku si nechám v krabici, nebudu ji vybalovat, tak aby se z toho videa měli něco víc, tak si uděláme aspoň ten make-up. Tak já si ji sem takhle položím jako inspiraci a začnu tím, že si dám kontaktní čočky. Tak, oči už máme a teď se vrhnu na pleť. Nebudu si ji dělat sice zeleně, ale prostě zamaskuju si kruhy pod očima a všechny nedokonalosti. Snad dostanu k Vánocům nějakou kosmetiku, všechno mi dochází. A když se koukám na její stíny, tak vidíte, že ona je má modro-šedý. Možná to líp bude vidět tady na tom promo obrázku. A prostě má modro-šedý stíny a já se to teď zkusím napodobit. Ale ještě předtím si dám takovou bázi, aby mi ty stíny líp držely. Je to vlastně takový bílej podklad. A prostě ty barvičky pak na tom líp drží. Tak vezmu si užší štětec a ještě si tu šedou dám pod oči. A teď se vrhneme na tu modrou část, ta bude zábavnější. Ona tam právě má takový jakoby ty fajfky na těch krajích. A já se to snažím nějak napodobit, ale zatím to na mě vypadá strašně divně. Trošku si to oko vykonturuju. Tak a teď se vrhnu na linky. Ona má výrazný tlustý linky, takže se to snažím napodobit. A ještě ona má takový jakoby černý ohyb v oku. Takže to budu taky muset udělat.
A teď se pokusím o ten oblouk, jako to má ta panenka. Tak mi držte poutve. Já vám řekla, jak mi držíte poutve. Tak jedno oko by bylo a jdem na druhý. Teď si ještě udělám obočí, nalepím si řasy a už se budeme blížit k finiši. Tak ještě jsem to oživila těmahle tekutejma třpitivejma linkama. A nevím, jestli to už není moc přehnaný, ale nechám ty stíny stínama a nalepím si umělý řasy. Dám si na ně lepidlo a nechám ho chvíli působit a pak to ještě vedem k oku. A nalepím si řasy. Takže já si mám zaschlý, teď si dám ještě řesenku, jenom tak lehce, abych propojila svoje a umělý řasy. Dám si trochu tvářenky, jako to má Frankie. Dám si rozjasňovač. Tak, a tím jsem si trošku prokontinovala obleče. Tak, ještě si udělám jizvu, jako má Frankie. A tím už to bude hotový. Pak už se jenom převlíknu a ukáže se vám. A tím mám hotovo. Snažila jsem se trošku napodobit tu vrchní část toho oblečení, tak jsem si vzala něco, co je taky takhle jakoby krajkový a korzet. Takže tím by to bylo hotový a řekla bych, že taková lehká inspirace by v tom byla. Rtěnku jsem neměla žádnou takovou, takže jsem si pusu jenom natřela bezbarvým balzámem a oťupkala stínama. Takže mi dejte vidět, co říkáte na výsledný look a taky, jestli se vám líbí tahle panenka. Je to skvělý tip i na vánoční dárek, protože prostě je to monster, je to sběratelský a co chtít víc. Takže já ještě jednou moc děkuji, že jste se podívali na tohle video. Doufám, že mi tady zanecháte like a odběr. Už jenom za to, že jsem si kvůli vám vzala korzet. A uvidíme se u příštího videa. Tak zatím se fotomci. Ahoj.